No, dobré ráno. Prší nám tady, 11 hodin. Počúvajte, 9 a hráme dopredu. A hráme proti Roma. Výborně. Oni jsou o 2 místa za náma. Pojďme obrana, pojďme hore. Nebo před náma? Charlie, oni jsou před náma nebo za náma? Co? Oni jsou za náma, ne? Tady ti. Oni jsou za nami. Okay. Oni jsou 6, OK. A zatím jich je jenom 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže teďka to chce zabrat ze začátku, kdyby náhodou přišli posily. My jsme udělali náskok. Nevím. Hledají balon správný. No, let's go. Dobře, kluci, jeden. Hráme od dvou jak. Hráčov. Nice bylo. Hráčov na těsto. Pomůží Jemeně. Miro, výšku, pojď tu výšku, hráčov. No. Už je 11 teďka, jsou komplet. Takže teď už to vyrovnané. Daj po zemi, Marku, rychlejšie po nahrávce, rychlejšie. Po zemi. Krásně. Krásně. Miro, všechno odjídi od něho. Oh, the box. As soon as you open the door. Branka řízí. Dobře, Marko. Centr. Škoda, nikdo tam. Hej! Že by Let's go, centr. Pred ním nech skočí dole. Pred ním nech skočí. Oj, Pána Maria. Nic moc střela. Asi to sklouzlo, je vlhko. Nevadí. Začíná pršet tady. No teď. Mám Dordiš.
Offside do piči. Škoda. Offside. Watch the ball. Miško, bliže ku njemu. Šta ću opet daleko? Dobře, rozehráváme, jdeme. Výborně bylo. Teď až přichází nějaký 11, ne? O, jde dole, ok. Tak to jo. Ten je dobrý. Ten je vynikající. Ten je fantastický. Ten, co přišel, jo? Ten je vynikající. 20 má. Ten, co přišel. 20, tak to vystupně na něho. OK. Máme hod. Pojď, Jare, pojď. Je tam, ha? Pojď, Jare, tu pojď. Pojď výstup. OK, good. Dobre, výborně. No, centr. Pozor na to, dopíše. Good, no mají roh, nemají. Dobře, jsme to ještě do toho vytáhli a jdeme dál. Dobré. Škoda, ale jdeme, Dordiš. Krásná střela, gól! Yes! Krásný Dordiš. Albánec. Dordiš. Taňa, tak. Na sedlu přinesli. Jsme ho koupili za 10 000. Nice. Třetí gól už dal za nás. Minule 2. Dneska 1. Pojď dozadu, David. Co to je za chujovina toto? Ale oni tak hrají, oni čekají, to Rusko zdržuje čas. No ale tak se hrají. Čali, a co teraz celé musí jít tam? Tak hráli. Musíš rychle se stáhnout, nevíš, tvoj Miro, tvoj! Nádhera, Miro. Nádhera. Dobře, krásná finta. A jdeme dál. Ještě lepší. He covered the ball. Tak oni jedou, rychle rozehráli. Protiútok. Čiže rychlá hra to je. We got the ball. We got the ball. OK, nepříjemně toto.
Nebezpečná toto. Bude vzdálenosť. Tá 20 to je kopať. Ten co říkal, že je dobrý, Charlie. Nebo ne? Nevím. 9 se rozhodnou. Pozor, klže! Nechoď až tak do strany. Ty vole! Tak, dobré. Kraj! Jsme měli štěstí. Na 16. Klouže to, no, ten balon. Však Pekako! Santoso! Hej, toho má! Dobre, ideme. Hej! Hej, nevadí. Je rýchla hra tady. Ok, good. Hej! Madeo! David, hraj! Nebo, hej! Come on, Red! Come on, ball! Clean ball! Ok, nebezpečný zase ten, centr bude. Nebo možná i střela přímo, nevím. Jak máš jíst? Však šklzněš jíst stopně. Pozor! Jo, ok. Dartan! Close, down and close, not far away. Pojď dopredu. Nedávaj. Pojďme po loptu. Marko, tu máš, Marko. Na krídlo. Ty ježiši, no naštěstí. Na krídlo. Tu na krídlo. Naštěstí to neto. Jano, to piči ticho buď, nerozprávajme. Jano, minulý klíčko, si tu nebol, ale stratil loptu, sme dostali góla. Vidíme. OK, good, let's go. No, jdeme 2. To už je. To už nešlo, tam mezi 2 to hodil. No je 17. minuta. Vedeme 1-0. Nevadí, vynikajúca Marko. Dobre Marko, výborne. Otoč Bíro, pozeraj. Krásně, Rovino. Střela! Ty vole, to byl gól. Škoda. To je škoda, dobré. Nejebe sa s tým. Krásně. To byla tutovka, no, škoda. Čom David pošel na roh? Ja mu kázal, že nemá kopať rohy, on nemôže dokopnúť loptu. Let's go z rohu. Hlavička nějaká. Kúkaj tam. Škoda. Dobre, poďte dozadu. Tu vydýcháme. Výborná, dobrá bola. No. Tu máš napravo, hej? Nádhera. OK, good. OK, 19. minuta. Ten, čo do mina drží, tak kľúčko, ale si bola dole. Dobrý, hej. Potom kopu ide taký kľúčko na bola. Techniku majú fantastické. Počkej, my neprehrali s nimi posledný zápas. Já si nepamatuju, jak jsme hráli s nimi. Nejsou oni náhodou druzí Charlie Taroma? Ne, oni z Peru. Peru? Kus jednu. Krásná střela! Gól! Fantastická střela, yes! To byla bomba.
Krása, krása. Hra dominó. Brankář měl šanci, to by ho smetlo až do brány. Tá louco, Schmidt. No. Wow. Treba streljati, lopta na skol. Spokojně hrajme sebe. Takže 2-0, 20. minuta. Spokojně hrajme. Krásný start jsme měli. Krásný start. Dobře, dobře. Beautiful. Daj, Miro! Miro! No. Dobře, Marko. Krásně. Krásně. Beautiful hrajeme. Hrajeme zpře. Počkej, zastavu 4-0. No tak říkám, už to bude. Doufám teda. OK. Dobre, hráčov, na testo, hráčov. Tu hráčov. No, dojebal out. Je to mokré. Další out, dobré. Jen to bude ještě lepší, toto už bude k bráně někde hozené. Ale bala. Nic z toho. Hráčov. Poďme dozadu. Jdeme. Škoda to tam. Dostal napad. Máme pořád balon. Roh. Dobré, roh. Dobré, Charlie. 24. minuta. 2-0. OK. No, jdeme kopat roh. They're playing in women, they're playing something. I know, I have to go. It's just after school. So right now I'm playing. Pozor. Dobré. Měli jsme tam jako hodně hráčů v obraně, takže OK. I know, over there. You know, that's in no city. That's the president's spot. Every time, they do like this. Offside, nice. Berho, 16. Faul? Tak faul, no. Nevím jaký, no, ale... Bude centr. Dobře. Přímá střela, nebezpečná, prudká. No. Vykopni dopredu. Miro, na zem.
A se strázili trochu, no, whatever. Dobrý. Hrajeme dobře, bráníme, útočíme dobře. Máme náskok 2-0. Ještě 4 minuty. Dobře. Kubo na krídlo, Kubo dávaj, na krídlo. Ty vole, co to za chybu? Nebezpečné, byla blbost toto. Dostali šanci. Oh. No, máme out. No nevím, jako takový faul, co neviděl jsem, nic tam. Zajímavé. Rozhodčí je proti nám tady, ten vždycky byl. Vím, že ještě někdo nedostal kartu jako od nás. Pozor na to. Good. Dobře. Dejte to pryč do prdele. Tady nějak... Dobré, good. Už to máme. OK, poločas. Good. 2-0. Poločas. Zatím dobré. Domino, krásný gól. You go like this. No, he can push back. If I stay quiet and the other guy push, it's different. No vidíš, nikdy nevyhraješ nad ním. Budeme mluvit spolu pořád. OK. OK, už se to chystá. Na druhý poločas. Charlie, nějaká změna, ne? Zatiaľ len ten Šandar pošli. Stalo sa, že za 15 minút a Maťko nechce. OK. Vidíš, že to sú rýchli hráči, nie? No to asi... Čiže koho on vystřídal? Miška toho. O, Miška, OK. Dobrý, tak 2-0. Doufám, že ještě přidáme nějaký gól. To bude lítat tady asi všecko. Poďme hore, obrána. OK. Miro, dopredu, antihažeme. Dobre, máme out. Miro, idź hodiť.
Máme aut. Hlavně, že dneska není problém se slunkem, že není vůbec toto. Do kamery, jak vždycky každý zápas skoro je slunko svítí, tak dneska ten problém není. Pěkně. Ještě jednou. OK. Whatever. Otoč! Ruka tam byla. Dobře. A jdeme. Střela! Ty brďo, už jsem to viděl, že to poletí do brány. Škoda, až do bloku. Dobře. Vemte ho tam, dva, jste na tom krásně, a jdeme. Škoda, že to nebylo trošku. Přímo do brankáře, jako na brankáře. Co to zádu, pojď teraz. Jánik, jak tak tě prešel? Dobré. Ježiši. OK, takže mají přímý kop, to je nebezpečné. Nebezpečné starýma. Naštěstí to je trochu z úhlu. Ty vole! Tak jsme měli štěstí teda. OK, good. Klouže to, no, tady. Pořád poprchá mírně. Je to rychlá hra. Nic se neděje, jdeme dál. No, jsme se vracet. Zase mají toto. Ty vole! Co to bylo? Jak rychle rozehráli a málo jsme dostali gole z toho. Shit.
No je přesně 20 minut do konce. 2-0 vedem. O, starosta se už přišel ukázat. No, teď hodíme úplně k bráně někde. Roh, dobré, dobré. Pomalu! Musíme až zdržovat už. OK, máme roh. Škoda. Marko tam nabíhal, ale ne, to nedošáhl na to. Dobrý, Dordiš, pojď! Roh, dobré, pomalu. Dobré, dobré. Come on. Hlavička. Let's go, 3-0 už to decid. Too much. Bilo na stredo. OK, se vystřídal, Vilo, nastoupil starosta. Dobře, David. Oh, kůrník. Trošku níže gól. No. David, nuka musíš jít. Nuka. Tě tak to zabere 11 je. Charlie, no, dobré. No si mohli sám, blíž. 2-1, 16. Ja viem, dobre náhrať. OK. Dobre si náhrať. Stáš, neboj sa ísť nuka. Why you hand, man? What? Come on. Pič. Rýchla hra strašne. Poďme! Penalta! Yes! Není nic. Sigo con el cuerpo, se está tirando. Si voy a hombro con hombro. Penalta. Tak, teď vážení přátelé, uvidíte vršovický dloubák, se mi zdá. Teď uvidíte vršovický dloubák, už to tak vidím. Já jsem asi prohrál 100 teď. Hoši! Jsem asi prohrál 100.
Ty koko, no to nechcelil? Panenku nedal? No tak, nevím proč. Říkal, že příští zápas, jak bude mít penaltu, tak dá. No whatever, 3-0 vedem, to je základ. Peťo! Peťo! Kde byla ta panenka, kurva? I thought he's gonna go for panenka. Yeah? Because I told him $100 if he tries. Like 2 months ago. And he said, yes, next time I will have a chance, I will do it. And he didn't do it. I'm mad. Well, I saved $100. OK. Útočíme. No! Dordíš, krásně! 4-0. Ty vole, ten starosta dělá divy, jak nastoupil. Raz, dva za 5 minut. 2 goals in 5 minutes. Starosta, very good. Yeah. He's a game changer. Yeah. No. Správně dobře jsme vystřídali. Ty se bojí starosty. Se ani nepřiblížil do toho. Do útoku moc. Dobré, brankář. Fantastik. No takže 14 minut ještě, 4-0. Karta. To už by byl disaster, kdybychom ještě nějak jim dali šanci. 4-0 je 4-0. Minulý zápas 5-1, teď 4-0. Fantazie. Dordiš je dobrý tady ten, co nám přišel pomoct na poslední 2 zápasy. Už dal 4 góly. Za 2 zápasy. David! Okay, tam balon. Krásně, starosta! Fantasticky! To je hráč, toto. Fantasticky. Добре, Петя, плюс, уклюдила. Плюс. It's funny, right? Jak můžu? Čak já filmuju. Dones pivo nějaké, ne? Hej, nějaké pivo? Co tam je? Jsem trošku nechytnul. Ty vole! Gól. OK, 4-1. Nějakým způsobem to tam spadlo, nevím jak. Byl zmatek na zmatek. Gól. OK. Máme 12 minut ještě. Minut 4-1 vedem. Pozor, nedali jim šanci. Nice. Krásně. Otrčil ho, ty kokos, no jasně. To faul.
Ještě se bude rozčilovat do piči, exactly, yellow dostal. That's it. Piči faul jak svině a ještě se rozčiluje. No let's go, ještě dáme další. OK, ale máme roz toho. Už tady doping. Thank you. Anytime. Čau. Čau. Ještě máme roh. Yo! Close, guys, close. Domino! Už to nešlo. Zase další balon na hřišti. That's OK. Ty vole, no. Bránka v pohodě. Co se tam stalo? Se srazili. No tady mám tabulku. Jsme třetí. 49, ale za náma je dusno. 48, 47, 47. Ty brdě. Počka, nemůže? Maťo! Kolik to konce? Počkej. Jak 11? Maťo, pojď na sekundu zahrát. 8. Kami. Do prčí se zranil. Se zranil, to je blbé. Pána boha, to je růza. Krásně. No hrajeme 10. Hrajeme 10 a je 7 minut. 4-1. 7. Ale 4-1. Let's go! Foul! Co se děje? Ty kokot. What the hell? Dostal červenou, do prčic. A ten taky. No naštěstí, se to vyrovnalo. No. Ty kakad. OK. Mám čo sa zajebal, tak ty napijeme do piči. Musíš si stejně jít. Musíš jít. Musí do bránky. Charlie. Daj mu stres. Nějakých 5 minut? Charlie, on nastupuje. Не може наступити, як вийшов.
Však zraněný ho máme. Máme o 2 míň, máme o... Pojď! Idem, máte se to mít, pozor! Pojďme! No 5 minut je. Tady zmatek na zmatek teď. Toto. No dobře, že chodí, aspoň vypadalo to hrozně. Ty brdě. Já bych to zdravil tak čisto. Jsi OK nebo jak? Come on. Good. Hopefully, že bude dobrý. No, to bude bolet ho teďka. OK, let's go. Naštěstí vedeme 4-1. Obrana, záloha, pomožte obráně. Dobré, máme času dost. No, ještě vyzkoušíme. You're not gonna give you that money if you don't have registration, everything. Like, you have to be started, don't give it to them. If my husband go for if they have like Dohráváme zápas už. Miro, rychlejše do piči, nejde tak zpomalený film. Dobrý, to už nějak do toho dohrajeme. Okay. Dobrý. 3 minuty máme, 3 minuty, přesně. Tak máš 100 roky, ne, tak se rozběhuješ do pičky. No, zajímavý zápas nakonec. No ale naštěstí jsme z toho neudělali drama, že 4-1. Dobrý výsledek. Jenom dohrajeme. Děj se za náma, kolik je Charlie? Tam je za náma 3 týmy jsou o 1 bod. O 2, vidíš? Hned za náma. Dobrý, mají roh, ale to je jedno. 2 minuty. Vidíš tam tu tabulku? To je tam je úplně close. Cík, Centr. Máme čas. Dobre, je to někdo na parkovišti. Good. Oba dostali červenou. No, už jenom dohráváme. 2 minuty. Ani ne 2 minuty. OK, good. 4-1. Jsme vyhráli zaslouženě. Dobrý starosta. OK, takže jsme 3. zase. A za náma je horko, je tam po bodu pár týmů hned. Co? Slyšel jsi mě, co jsi řval, ne? Na budoucí, mohl mít 100, no a jsem ušetřil 100. OK, takže tak, very good. Máme 3 body. A jsme 3. Tak čau.